Hello, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtiny z Brna, který pomáhá lidem zamilovat se do angličtiny. No a teď vás nadšeně vítám na začátku tohoto videa, což je rozhovor se spisovatelem, cestovatelem a hlavně mega sympatiákem a fakt vtipným hostem, a to prosím s Ladislavem Ziburou. Já doufám, že ho znáte, a já jsem jeho velký fanoušek, ale kdybyste ho neznali, tak věřím, že po tomhle videu budete fanoušci taky. Mimo jiné se v tomhle rozhovoru dozvíte, kde umí anglicky asi nejlíp na světě, kde nejhůř, co dělat, když vám nikdo nerozumí, jak se domluvit na cestách, no a mimo jiné taky, kam by mě osobně poslal na dovolenou a proč? Připravený? Tak pojďme na to! Hned na úvod mám na tebe nepřekvapivou otázku, jestli by ses mohl nějak stručně představit. Třeba představ si, že jsme spolu na party, že jsme se neviděli, ťukli jsme si vínem a říkám, co ty vlastně děláš? Jo, a neznáme se na ty party ještě, to jo. Já jsem zrovna chtěl říct, že kdybych s tebou byl na party, tak se mnou by se nikdo nebavil, protože ty působíš tak pozitivně, že se s tebou určitě chce bavit každý. Jako za velkou hvězdu, no a představ se neznám, říkám, já učím angličtinu a ty? No, já se jmenuji Ladislav Zibura a píšu knižky o cestování a dělám takové cestovatelské přednášky, což je jaká série historiek z natáčení. A každý rok se někam daleko vydám, nějakým neobvyklým způsobem dopravy, obvykle buď pěšky nebo stopem, abych získal ty zážitky, o kterých pak můžu vyprávět. A taky protože jsem chorobně zvědavý a to cestování mě baví. No, tak to se hodí. No, a kdybych ti dal takhle jako možnost, že si musíš vybrat, jsi být cestovatel nebo spisovatel? Asi spisovatel. Dík. No a protože já jsem blázen do angličtiny a ty jsi procestoval kus světa, tak mě by hrozně zajímalo, kde si myslíš, že mají nejlepší angličtinu na světě. No, vtipná věc je, že já jsem nikdy v životě nenavštívil žádnou zemi, kde by lidi angličtinu měli jako rodilý jazyk. Já vždycky cestoval na východ, a nebo po Evropě. A zapomněl jsem, jaká byla otázka. Kde si myslíš, že mluví nejvíc anglicky? Nejlépe. Tak určitě to jsou severské země. Výborně mluví třeba v Estonsku lidi anglicky. Aha. A oni používají stejný trik, jako se používá v těch severských zemích, že pouští filmy a dětské pohádky v původním znění. Aha. To přijde zajímavé, jak jednoduché to je, že stačí nedabovat, jako, že si stačí ušetřit práci a naše děti pak budou umět anglicky. To zní skvěle. Mě to, dubbing, on je, to není ten český dubbing dobrý, ale myslím si, že by stálo za zvážení, zda od něj neupustit u těch dětských pořadů. Když se na nás kouká někdo z dětských pořadů, tak se může zvanit. Přestaňte to dabovat. A kde bys řekl, že nejhůř naopak? Kde prostě jsi měl pocit, že to ani už nemá třeba cenu zkoušet na ně anglicky? Jednoznačně v Číně. To je nezapomenutelné. Já jsem strávil 5 týdnů v Číně, šel jsem pěšky 800 kilometrů mezi dvěma velkými čínskými městy, takže přes venkov. A lidi nerozuměli ani otázce do you speak English. Oni podle mě nerozuměli ani slovu English. A to bylo fakt neuvěřitelné, jak v čínštině nejsou ani ta mezinárodní slova. Čínština má vlastní slovo pro všechno. A čínština třeba nezná slovo panda. Všude na světě je panda panda, ale slovo panda pochází z nepálštiny. V překladu to znamená požírač bambusu. To je docela dobrý jméno. Číňané mají vlastní slovo pro pandu. Takže... A to znáš? Ne, já znám jediné čínské slovo, to je slovo D2, to je mapa. Protože jak jsem procházel pěšky, já jsem žádnou mapu neměl a chtěl jsem si pořídit místní SIM kartu, ale za 5 týdnů v Číně jsem nezjistil, jak tuhle životní situaci vyřešit, protože si představ, že tam máš jako ty nápisy čínský, lidi, kteří mluví jenom čínsky, a teď bys musel tomu čínskému prodavači, kdyby si měl to štěstí, že bys našel tu prodejnu SIM karet, tak bys mu musel vysvětlit, co po něm chceš, a ještě vyplnit nějaký formulář v čínštině patrně, takže to je jako nedostupné pro mě. A tu mapu jsem potřeba půjčovat, aby mi Číňani půjčili ten mobil svůj. Tak jsem se naučil to slovo D2. Jenomže problém je... Tak válek, není D2. R2D2, že? R2D2. Ano. No jo, to jsem si to mohl zapamatovat rychleji, kdybych si tohle spojil. Každopádně ta čínská výslovnost je tak složitá, že když jim ještě říkáš jenom jedno slovo vytržené z kontextu, tak oni ti nerozumí, takže já jsem musel vždycky opakovat to D2 v různých variantách výslovnosti, dokud se nechytili. Jeden pán, poté to je moje oblíbená historka, tak poté, co se chytil, tak řekl, jo, počkej chvíli, a přinesl mi globus, to bylo výborný. Tak tam začínal docela velká. Tak... No a on ten globus byl docela malej. No, tak chtěl pomoct. Ale s tím je vlastně spojená ta moje další otázka, jestli jsi jako tak
vyzkoumal něco, co ti jako pomáhá? Máš nějaký jako trik na to, jak těma lidma, nevím, jako ukazuješ Jo, hodně nebo? jednoznačně. V Číně nefunguje nic, teda, protože oni mají jiná i gesta. Když v Číně naznačí, že se chceš napít, nikdo nechápe, protože v Číně se od jak živa pije takhle. A když už se naučíš ukazovat, že se chceš napít, tak pan Číňan řekne, jo, jo, jasně, a teď přinese termosku s horkou vodou, protože Číňani nepijou studenou vodu. A nalije ti tu 80 stupňovou vodu do tvý plastový láhve, která se začne roztékat. Je to. Ale co je nejuniverzálnější a ohromně důležitý, tak je úsměv. To je univerzální jazyk všude na světě a já vždycky, když jsem na cestě, jak se ze široka a z dálky usmívám a to ohromně pomáhá a dělá to fakt ohromný rozdíly, protože když ten první kontakt, který s tebou lidi mají, když se ještě nebavíte, jenom tě z dálky vidí, je, že vidí člověka, který se ze široka usmívá, tak se tě nebojí a chovají se k tobě úplně jinak, než kdyby jsi tam přišel zamračený. Takže já ten úsměv funguje. Tohle funguje asi v České republice, nebo bychom mohli jako se víc usmívat a, dálky. Jo, no, jasně. No. A to je ve všech postsovětských zemích se lidi moc neusmívají. Já mám takovou teorii, že to je proto, že vždycky byli protivní lidi ve službách. Jakmile jsou protivní lidi ve službách, tak zase jako naserou ty lidi, co ty služby využívají a zacyklí se to. Ale zjistil jsem, že jde dělat humor jenom prostřednictvím gest. Třeba když jsem byl v Turecku, tak tam taky málo kdo mluví cizími jazyky. Já jsem procházel ty turecké vesnice a oni teda, Turci jsou přičinliví, že vždycky tam našli někoho z té vesnice, kdo v minulosti žil ve Francii, Německu nebo nějaké anglicky mluvící zemi. Tak mi tam třeba přivedli toho člověka, který na rozdíl ode mě mluvil německy. ale když ne, tak jde vytvořit nějaké jako vtipy jenom těma pohybama, že třeba často se mě Turci ptali, jestli se nebojím kpek to je pes, to je v Turecku nějaký ohromný nevychovaný psi, tak jsem měl se cvičenou takovou scénku, jak bojuju se psem svojí chodeckou holí a všichni se tomu smáli vždycky. No, tak to je hezké, tak já mám rád, že to být vtipný bez angličtiny nebo bez jazyka. A je nějaký třeba gesto, který si uvědomil, že my Češi děláme, ale možná bychom si na to měli dát pozor v zahraničí. Já třeba mě to stalo, že pak lidi řekne, že si takhle dvě piva, tak je to stejně, jak kdybych česky řekl, chci jedno pivo. Jo, jo, jo. A víš, proč to mají ty Britové? Já jsem o tom teď četl, že... No, vím to, ale řekni nám to. Že když bojovali s Francouzema a Francouzi zajeli ty britský lučišníky, tak jim amputovali tyhle dva prsty, protože už nemohli střílet a oni jim ukazovali, my ty prsty máme. Proto je to urážka. Ale setkal jsem se s tím v Řecku, když jsem začal stopovat. A v Řecku se fakt blbě stopuje. A ne úplně každý asi stopování zná. A mě jednou vzal člověk, který tak, jsem takhle stopoval a vzal mě ten člověk. A já jsem si stěžoval, jak se v Řecku stopuje blbě. A on říkal, no, to je možná taky tím, že tohle gesto u nás znamená, že si ten palec máš strčit do prdele. Že zdvižený palec. A není to jenom Řecko, je to víc zemí. Aha. Tak je taky vulgárním gestem. No, jak se teda stopuje jenom jako... Hele, dá se stopovat a já jsem pak stopoval takhle, aha. Což je teda gesto, který používají taky prostitutky, ale říká se si, že je jako lepší dělat tohle, než jim ukazovat, ať si strčí palec do zadku. A obecně mě ale přijde, že když teda přijdeš s tím úsměvem a dáš lidem najevo, že se o ně upřímně zajímáš a že je respektuješ, tak ti lecos prominou. Třeba vím, že častá chyba, kterou dělají lidi v asijských zemích, a nevím, jestli to platí i jinde než ve Vietnamu, ale ve Vietnamu to platí určitě, že nikdy nesmíš zapíchnout hůlky do rýže, protože to je symbol smrti. Aha. Si pamatuju, že jsem byl na obědě u své kamarádky Vietnamky, která nám uchystala tu tradiční vietnamskou hostinu a úplně se zděsila, když jsem tam zapíchnul ty hůlky. A takovýchhle věcí určitě uděláš spoustu, ale podle mě jako důležitý dát najevo, že jako přicházíš s dobrými úmysly a pak ti ty lidi všechno odpustí. Mně se stalo takhle, to je taky můj oblíbený příběh. Já jsem v Číně, mě pořád někdo zval k sobě domů, protože Číňani mají rádi cizince a asi je to pro ně zábavné, že můžou cestovat prostřednictvím těch cizinců, když už sami cestují minimálně, protože je to pro ně drahý a je těžký získat víza. Mě často zvali k sobě na těch vesnicích a mně se jednou stalo, že jsem se vyskytnul na nějaké oslavě narozenin a pak mě začala přijít nějaká divná výzdoba. Jako takové černé věci. Já jsem si říkal, aha, vlastně tady je to jinak v té Asii. Černá, to je určitě barva veselí a bílá, to je barva smutku. No, myslím, že to tak je v Indii. A pak tam byla nějaká paní, která plakala. Tak jsem si říkal, tak to už je divný teda. A pak jsem objevil rakev. A takže já jsem se takhle nechal pozvat na čínský pohřeb. Naštěstí jsem sebou měl velice užitečnou příručku, která se
China, How to Survive Chinese Etiquette. A tam byla kapitola pohřeb a dočetl jsem se, že věcí prestiže pro Číňana, když přijde hodně lidí na pohřeb. Takže, takže jsi vlastně prospěl. Oni si dokonce nemají studenty prý občas, takže naopak jsem jim byl ku prospěchu. Teda slyším, ale teď mám těžkou otázku. Nebo aspoň mě přijde těžká. Bude nějaký... začínat slovy, jak bys přeložil? Ne, doufám, že ne. Mě by zajímalo, když, jestli bys dokázal nějak říct, jaký jsme my Češi cestovatelé, něco jako typického pro nás, jsme jako nějak podle tebe specifičtí, když jsme venku, a potom ještě, jaký jsme my zase Češi doma vůči cestovatelům zvenku. Tak to já, já mohu tlumočit hned několik turistických průvodců, se kterými jsem se bavil a kteří se shodli na jednom. A to je lidi z různých koutů světa, nejčastěji z Nepálu, kde jsem strávil dost času. Tak jeden šerpa mi to říkal například, ten říká, je to neuvěřitelný, Češi a Izraelci, vy vždycky jdete mimo ty vyznačené trasy. Když vás s něčím varuju, tak všichni řeknou dobře, dobře, Češi řeknou, to chci zkusit. Ohromně často chodíte sami, že nechcete být ty průvodce a jste k vidění na těch místech, kam nechodí nikdo jiný. A ještě jsme specifický tím, že rádi chodíme pěšky. My jsme ten trekový národ, proto milujeme tu pout do Santiago, milujeme ty Pacific Crest Trail a tyhle dálkové trasy, které vedou přes Spojené státy. A Češi jsou k vidění tam, kde není žádný jiný národ, protože jsme jako zvědaví a všeteční a moc se nebojíme. Mně se třeba stalo v Albánii, že mi někdo doporučil, říkal, jeď do vesnice Nivice, to je skvělý, tam vůbec nic není, to je vesnice v horách a tam nic není. A já se nechal tedy nalákat, tak jsem odjel do Nivice maršrutkou, která mě tam vysadila, shledal jsem tam skutečně opravdu vůbec nic není. Tak po 10minutové prohlídce se si říká, že čas jedu domů a tak jsem si pobavil s jediným místním, který mluvil anglicky a ptal jsem se ho, kdy zas pojede ta maršrutka. A on říkal, dneska už jela, že? Já jsem říkal, jo, já jsem s ní přijel. On říkal, tak, zítra nepojede, pozítří. A já jsem se orosil. A pak se říká, pro boha, nepojede někdo od vás z vesnice jako zpátky na silnici, to bylo třeba 40 kilometrů. A on říkal, no, nevím, leda, že by ty Češi, co tady jsou. A já, jaký Češi, jako. A byla skupina českých turistů, které tam taky někdo nalákal. Na druhou stranu, jak jsem se nad tím zamýšlel, tak mám takovou teorii, že ty si říkáš, no tak ty Češi jsou úplně jako všude, ale je to proto, že se vydáváš na ta místa, kam se vydávají Češi. No, to je asi pravda. Že zase Francouzi si budou říkat, hele, prostě v Albánii tam je restaurace, kde dělají skvělý šneky. A jako všichni tam jezdí a pak si říkají, ty Francouze, ty potkáš úplně jako všude. To je pravda. No a naopak, máš pocit, že když třeba sem přijíždí turisti, tak my jako Češi jsme k ním, nebo dá se to vůbec takhle jako říct, že všeobecně jsme Češi nějaký? Já ohromně rád čtu blogy lidí, kteří žijí v Praze, třeba cizinců. To je moc zajímavé vidět to nastavené zrcadlo. A to zajímavé je, že dost lidí se shoduje na tom, že lidi u nás smrdí. V MHD, ty typický. Ale přijde mi, že jsme dost sebemrzkačtí v tom, jak jako vnímáme sebe sama, jako třeba lidi, kteří se neusmívají, protože jsem naopak slyšel od spousty lidí, že říkal, je ty Češi, to jsou takový milí lidi. No, podle mě to taky proto, že když někam přijíždíš na dovolenou, tak přistupuješ k těm lidem v úplně jiné náladě, než když s nima musíš uprostřed své pracovní doby řešit nějaké nepříjemné věci. A myslím si, že jsme docela stydliví a zdvořilí hodně. Já si fakt myslím, že jsme zdvořilý národ a že jsme trochu odtažití kvůli té svojí zdvořilosti, že se jako stydíme něco udělat a nechceme něco udělat špatně a neradi bychom někoho urazili, tak můžeme působit trochu chladněji. Ale co se mi líbí, tak je, že když už se s někým zkamarádíte tady, tak si můžete být jistí, že jste fakt kamarádi. Což třeba ve Spojených státech v té zemi toho small talku, jak jsem slyšel od kamarádů, tak jako nefunguje. Že já mám stejnou zkušenost třeba z Anglie, že každý byl hrozně milý na tu první jako potkání se, ale vlastně bylo pro mě hrozně těžký si tam udělat kamarády. Přesně tak. Jako takový ty jako velký kamarád. Na druhou stranu, kdybychom byli milí už na první pohled, tak bychom nic neskazili, podle mě. Že občas třeba v autobuse, když je protivný řidič, tak si říkám, že to je škoda. Říkám si, kolik lidí vlastně on za tu svoji směnu naštve a přitom jeho samotného to přeci nemůže bavit být protivnej na lidi celý den. No, to je pravda. Ale naopak ve vlacích tak jsou nejlepší ty průvodčí, to já je miluju. To jsou tak sympatický lidi a je to podle mě, protože jsou hrdí na svoji práci, že mají hezké uniformy a má to tradici ty dráhy a lidi rádi jezdí vlakem a oni je provází na té cestě. No, krása. A je něco, bez čeho bys někdy nevyrazil na cestu? Co si vždycky vezmeš, kdyby jsme teďka se rozhodli, že spolu někam vyrazíme, že chodí většinou sám? Já si vozím ty úplně nejzákladnější věci. Docela rád spím venku, tak vždycky mám bivakovací pytel, to je takový stan pro líné lidi, který jako nemá konstrukci, on si do toho zalezeš jako do kokonu. Ale
Co mám moc rád, tak je internet v mobilu. To je tak skvělá věc a podle mě i člověku přináší bezpečí, protože když fakt potřebuje, tak si může cokoliv vygooglit. Já si třeba vzpomínám, že jsem byl v Arménii nebo v Gruzii, hnala se strašná bouřka. A jsem si uvědomil, že vlastně nevím, co mám dělat za bouřky, když jsem na hřebení kopce. A tak jsem rychle otevřel mobil a podíval jsem se na to. A Tak ten internet. co máme teda dělat? Ať máme nějaké poučení pro No, diváky. třeba nemáš se schovávat v jeskyni, což mi nepřijde úplně intuitivně. On ten blesk může sjet po té skále a zasáhnout i tu jeskyni. A když už jsi v jeskyni, která je hluboká, tak nemáš být u stěn a měl by si minimalizovat svůj kontakt s podložkou, takže by si měl ideálně být na bobku a na špičkách. Nemáš u sebe mít žádné jako železné věci, takže nejlepší dát krosnu stranou a měl by si mít vypnutý mobil. No, ale pochopitelně nejlepší je prostě vypadnout z toho svahu, abys nebyl nejvyšší věc v okolí. No. To zní docela logicky. A budovy bez hromosvodu tě nechrání. Takže ten internet je pro mě fakt užitečná věc a vždycky, když se někde v zahraničí, jak si ho hned snažím zařídit. Výhoda cestování pro Čechy je, že všude na světě je pro nás internet neuvěřitelně levný. Mám rád, že Protože. na to koukáš takhle No optimisticky. jasně, jako já jsem přijel do Švédska a ve Švédsku je všechno docela drahé pro nás a pak jsem si koupil neomezený internet za 0,5 € na den. Takže to mě bavilo teda. No. A mám 30 giga dat mám a hodně mě to zlepšilo úroveň života a cest po Evropě, protože cokoliv si můžu najít. Je to úplně jiný svět. A ale teď klidně se nad tím zamyslel. Kam bys mě doporučil, abych jel na dovolenou? Nemyslím všeobecně Čechům, ale jako mě konkrétně, že tak na chvilku si spolu povídáme značně malinko. Kam bys mě Na poslal? Krétě by se ti líbili lidi. Tam jsou všichni takový přátelský, povídavý, ale nevtíravý. Nádherná krajina a nějaká jako hezká dovolenková destinace. Kam je zajímavé, že tam jezdí strašně moc turistů, ale jezdí tam především lidi, kteří už tam jezdí roky. Takže to tam znají, nemotají se tam nikde pod nohy a jezdí tam za odpočinkem, že tam nejsou žádné davy turistů, které by vyskákali z autobusu, Už mám jasnou si další všechno dovolenou. vyfotit. Kréta je nádherné místo, kde by se ti určitě líbilo. Ale mám taky dvě závěrečné otázky, které už nejsou úplně o jazyce, ale mě by moc zajímaly. Kdyby si mohl dát na billboardy po celé České republice nechat napsat cokoliv zadarmo, co bys tam napsal? To by byla spousta věcí, mě teď napadla. Například by mě napadlo tam napsat skloňování slova křest, protože křest a bez křtu. Já jsem vždycky v šoku, když jsem na křtu nějaké knihy a ti lidi samotní říkají, že jsme na křestu. Já to vůbec, já vůbec, snad protože jsem sám pokřtěný, tak to znám, ale tak to je takový vtip, to bych přirozeně nenechal. Pak mám rád Ale takovéhle. já jsem to třeba nevěděl, že to někdo říká špatně, takže No, asi je to těch řečtina. lidí je fakt hodně. Nebo mám rád takové heslo, parafrázi na toho policejní heslo, tak mám rád heslo pomáhat a chválit. Že si myslím, že bychom se měli víc chválit. A to A je to je můj. dobrý, to jsem nikdy neslyšel. No, to používám jenom já. To je můj velký koníček, že když se mi něco líbí, tak pak napíšu e-mail těm lidem, kteří to dělají. A spousta už dojatých e-mailů mi přišlo na zpátek. Vždycky odepíšou, vždycky. A tak jako když se budeme občas plácat po zádech, tak věřím, že to lidem bude dodávat energii dělat ty dobré věci. A zároveň to vykompenzuje ty stížnosti, že jo? Že když někdo prudí a pak ti někdo napíše děkovný mail, tak se to tak jako vyruší. Tak možná pomáhat a chválit, anebo bych tam napsal třeba quid quid latine dictum sit altum videtur. To si nejsem jistý, jestli jsem přečetl správně, ale znamená to, Tak cokoliv to mám. latinsky řečené, jeví se býti vznešené. No, tak a znělo to úplně tak, To je takže můj dobře. oblíbený vtip, takhle. Quid quid latine dictum sit altum Už to videtur. dost dobře. Jsem A já tam si úplně. nejsem jistý tou výslovností, ale Já věřím, že to bude já jsem dobrý. ruštinář. Ale je nějaká otázka, na kterou se tě ještě nikdy nikdo nezeptal a ty bys ale hrozně rád na ně odpověděl? Pane jo, mě už se lidi zeptali asi na všechno člověče. Já si pořád povídám s lidmi, mám to moc rád. Ale obecně třeba o čem moc rád mluvím a když občas se naskytne příležitost udělat nějaký ten rozhovor pro třeba ženský lifestyleový magazín regionálního významu, tak mi přijde, že často se třeba ptají lidé na ty jako praktické věci a neptají se na ten duchovní rozměr těch cest a těch poutí, protože já jsem se mnoho let vydával na pěší poutě daleké. A o tom mluvím moc rád, protože je to nádherná záležitost se vydat na pěší pouť, protože jak člověk jde jako každý den, celý den jenom pěšky, tak si ohromně začne všímat těch detailů a sroste s tou krajinou a s tou zemí, ve které je a pozná tu zemi úplně jinak, než když ji
jenom projede stopem, nebo kdyby ji projel na kole. A to já mám ohromně rád. A líbí se mi, jak je to pomalé, je to takové zastavení na světě. A člověk se ráno probudí a říká si, pane jo, 24 hodin, co já s nima budu dělat? A poprvé v životě má čas na všechno, co se mu zrovna zamane. A je to úplně ideální příležitost si třeba popovídat s těmi místními lidmi. Takže jsem velký fanoušek pěších poutí, rád o tom mluvím a kdykoliv dostanu příležitost, tak doporučuji lidem a možná i pro tu výuku jazyků, že může být skvělý způsob, jak zlepšit úroveň svého jazyka, se vydat do té země a procházet i pěšky, protože se podíváte na místa, kam byste se vůbec nepodívali jinak, protože tam nic není, ale jak jdete jenom pěšky, tak tam stejně přijdete a pobavíte se s těmi skutečnými místními, vyslechnete jejich příběhy a můžete si natrénovat ty akcenty různé třeba. Jednoznačně souhlasím. My jsme vlastně byli se ženou, naše svatební cesta byla půjď do Santiago de Compostela. No, výborně, tak to učím od leta. No ne, tak koukám na spousta lidí. Mě tam přišlo hrozně super, že já jsem si mohl trénovat španělštinu, která mi nejde s místními, a pak každý večer zase angličtinu s tou komunitou těch poutníků. No, no, takže báječný, že? Jako cesta do Santiago na trénování jazyků je úplně skvělá. Teď tam jsou lidi z celého světa. Tam si můžeš natrénovat ty různý přízvuky, že? To mě nedošlo nikdy, že? Takže máme novou radu. Ať už se člověk učí jakýkoliv jazyk, může to být i čínština, tak ať se vydá do Santiago. Vždycky si přijde na své. To je pravda, já jsem se napotkal Číně v letě, když jsem šel chvilku. Každopádně, já bych tě chtěl moc poděkovat za rozhovor, moc jsem si to užil a děkuji za spoustu rad a tipů. Jo, a mimochodem, možná bys nám ještě mohl říct, že máš super cool novou knížku. Mám novou knížku, to je pravda. Já bych se odpojil, kdybych ji přinesl. Tak to ne. Si tady představovat. Má nádherný obal. Je to knížka Prázdniny v Evropě, která je o tom, jak jsem projel stopem Evropu. Je to moje čtvrtá knížka a tentokrát jsem se trochu vzdálil tomu, jak byly napsané ty předchozí knížky a pojal jsem to víc jako tipy na místa, která jste vždycky chtěli vidět, jenom jste o nich dosud neslyšeli. A tak tipy na netradiční místa různě po Evropě a je to proložené příběhy těch řidičů, kteří mě na cestě stopem vzali a je to proložené nějakými historkami, u kterých se věřím zasměte. A je to hrozně hezky ilustrovaný, je tam 60 celostránkových ilustrací. Tak vypadá skvěle, ale je tam. Takže je to hezký dárek i pro negramotné. Úžasné, tak vás děkuju. Chceš říct ještě něco na rozloučení? Ne, děkuji moc za pozvání, bylo to moc příjemné s tebou, Broňo, a doufám, že jsem nemluvil moc ze široka, protože já stručně mluvit neumím. Bylo to skvěle, ještě budu spolu zamávat. Bye bye.